He didn't plug it right into the electrical. Lidi přijď navštívit. Ahoj, ahoj, vítám vás u dalšího videa z Who's Your Daddy a dneska nehrajeme s Lexou, nýbrž dneska hrajeme s Terkou. Dobrý den, Ježiši! Ahoj. Ahoj. Jo, teďka už všechno vypadá jinak, protože v nejnovějším updateu si můžete upravit váš vlastní vzhled. Můžete vypadat jak chcete. Klobouka brýle. Ty máš na sobě. Jo, mám super brýle, tady si můžu pojat do zrcadla, jak vypadám, i super klobouček. Vypadá hrozně. Mně se líbí. Ne. OK, tak já tady zatím zabraňuju tomu, ať se tady přiotrávíš. Nebo já se otrávím. Tady je oblečení, já si můžu vzít oblečení. Fakt? Jo. Já tady. Tady je taková pěkná růžová věcička. Já se toho bojím, co to je. Když budu vědět, kde seš, tak ti to ukážu. Já vím, co to je, já už jsem to viděla. A zámek, dobře, jdu všechno zamknout. Ne, nemusíš. A kde seš? Zamknu to, zamkneme troubu. Zamknu to. Asi na troubu. Tak, jo tady, ty tady tak jako pomalu umíráš, počkej, dostaneš ovoce. Nechci. Sakra. To je poprvé, co se mi stalo, že by někdo umřel s vidličkou. Ne, já jsem ještě neumřel s vidličkou. A jsi tačka. Ne, teď už ne. Teď už nebudu. Co nebudeš? Teď... Vypadám taky tak hrozně. Ty nemáš úpravu, ale... Docela divně. A ty taky moc divně. Tak. A ti to ani nenapadne? No mě to napadne. Kurňa. Kam jdeš? Ne! Já jsem to dobřila. No tak si to vypij. Tak. Taková upřímnost jenom. V pohodě. Čekej tam. Ne. Luku! Já jsem našla tu růžovou věcičku, ale není to jak si vytáhnu. Ještě. Hop. Kde jsi čak? Tak já se tady mezi tím otrávím. Ty máš baterky! Už dávno ne. Skáču! Si skoč. Však jsem skočila. Na co umřu dřív? Na elektřinu. Dej rýmeč. Tak teď vypadám jako nějaký přistěhovalec. Nějaký imigrant. Ne, ty jsi černoušek. Říkám nějaký imigrant. A ne. A tak tady jsou prášky, to je dobrý. Ty prášky. Hele, baterka. Talíř, dáme talíř na plotnu. Co to je? To si jde schovat. Tak zapneme blbá plotna. To je něco tajného. Chci se chovat. Já se jdu podívat, jo, tady pračka, v pohodě, zatím se nevypereš. No. Hele, hasičák. Potřebuji zjistit, kde je zámek. Kde asi? Schovanej, před tebou. Jo, v dětském pokoji. Jo. Ty tam seš? Už ne. Tak já se ti zatím otrávím, jo? Já vím, kde seš. Kde? Tady. Sakra, mě našel. Já mám hlad! Udělej mi jídlo.
Sakra, proč? Já ti dávám pilky a to nic. To chce ovoce. Ale pomeranč působí. Pomeranč jo, a banán taky, ale pilulky ne. Jabko. A sakra. Vždyť mám plný hábka. Jo. Kde jsem nechal ten zámek? Nevím, to je tvoje věc. Musím všechno zamknout. Jo, jo. Tak. Zavřu dveře. Neprojedeš. Pak se mě nasadlo. Co ne? Kde je klíč? Tam byla záchranná brzda. Škoda, že se tam nevejde otec dovnitř. Je? Sakra. Já potřebuju něco. Rychle. Co to? Já se ujela. OK, tak já si vymyslím vlastní originální způsob smrti. Teďka. Já už jim potom nějaký si dělám. Úplně speciální. Kam jdeš ty Mexičané? Jaký Mexičan? Mám jenom kovbojský klobouk. Ale vypadáš jako Mexičan. Ne, nemám knír. No to je jedno. Ty zhodil obrazy? What? Takže to vemu. A hodíme na... Tohle. Tak, zapneme mi televizi. Co to? Tohle nejde. Asma nejde. Můžu tam? Nemůžu tam. Ale... Haha. Co děláš? Kde seš? Kde seš? To nezjistíš. Kam jsi mizel? Jsi už otrávený? Ne, ale hezky modrám. Jo? Tak to je dobrý. Ti klidně nechám zmodrat, ať jsi jako školu. Konec. To bylo rychlý. Bylo strašně moc. Lednička je svině. A udělej mi jídlo, já mám hlad. Jo, to tady vlastně teďka už jde. No? Jo? Smaží. Palen. Pak je ten zámek. Je po každý jinde. Čekat. Jo, je, on se vždycky někde schovává, schválně, před tebou. Čekat. Tak. Tak a já se potřebuji dostat do jedné důležité místnosti. Uvidíme, co udělá tohle. Nic. Já myslím, že když dám toustovač do toho, do proudu a do vody, takže to bude házet jiskry, ale nic. Hoď ho do vany a zapni vodu. Jo, to jsem udělal. No, tak to když udělá děcko, tak se zabije, jo? Většinou. No, a. V pohodě 100% života, neřeším. Hele, šuplík. Šuplíku. Já vím, že jdeš dolů. Jo, kvůli jedné věci. Já si jdu skočit dolů. A auto prosím ne, auto ne. Auto to nebude. Nech tě prosím, aspoň minutku mě tady dej. Ne. Kde seš? Ahoj, tati. Kde seš? Já nejsem tvůj otec. Ale teď jo. Jdeš mi radši udělat jídlo. Mám hlad. Ale fakt. Takže já už vím, jak se má zabít dítě v autě, dobře, přesně. Přesně vím, co musím udělat potom, tady ze... Ne, nech mi tu barvu. To je prázdná, ta není prázdná. Jo, to není prázdná. Ahoj, tati. Tady jsou, je tady je zámek, aha. Provoce a sakra. Co mi jdeš zamknout? Tady nic nejde zamknout. Ne? Tady ne. Ach jo, tak to necháme tady, ale nejdu pro ovoce. Kde seš? Tady seš. Ahoj. Tak, teď už seš. V pohodě? Pilulky už zase fungujou. Fungujou, já jsem furt fialový.
si to dám. Kde to je? Jste... Ošklivej táta. Nenechám svoje nevlastní dítě zavřít. Zavřít a zemřít. Čau. Ne, on by to zavřel. Jo! Ty... Co mi prolízat? Však ty taky můžeš. Čekat, jak funguje používání? Já jsem chtěl použít ten hasičák a nějak to nejde. Nejde. Jo, jde takhle. Aha. Já jdu najít laser. Já ti chci omráčit. Ne, abys neviděl prostě. Já nechci... sakra, ale taky. Já tě hasím. Mám plný hápko, nehořím. Já vím. A co když se půjde, když budu hořet? Nevím. Hop, balon. Vyzkusíme to potom. OK. Jo. Potom až zase budu dítě. Tady jsem ještě nebyla dneska. Sakra, tady jsem to nevy... Jo. To je v pohodě, tady je hned vedle to. Jo, já jsem našel tu věc. No, tady je mi hápka. Jem, díky. Hele, klíč. Ty máš baby key, jo? Aha, k čemu je? Na otevírání věcí? Nevím, asi. No, teď to máš. Sežer si ho, já ho nechci. Vážně, nechci. Vážně ho nechceš? Ne. Víš, že tím si můžeš odemknout zamčený věci? Kurve. Táta vyhrál. To můžeš to klidně vybývat z prostý věci, jo? Ne. Proč? Nevím. Tak. Co to tady je? Buď se mi to jenom zdálo, nebo... Jasně, nůž pod stolem, že jo? Tak. Každý dítě to má rádo, když vidím. Nůž pod stolem. Jasně, úplně. Sakra. Dámek. Klíč. Půjde. Tak. Jak chci odepnout ty dveře? Jak se dají odemknout ty dveře? Když seš dítě, tak můžeš použít ten baby key, jinak ne. No, tak kde seš? Dám. Já jsem všude. Všude nemůžeš být, to bych ti šlatala po hlavě. Tak tohle to ne. Hele, léky. Už jsi zkoušel zelenýho tátu? Ne. Alexa? Taky ne. Tak jsem zkusit vysoké pilulky, tady jsem je viděla. Tak. Tak, mám pilulky. A ty jdu do mikrovlny. Zkusit, točím, jo. OK, tohle je fajn. Jsi v pračce? Jo. Tak, a ty jdem zkusit to s tím hasičákem. Takže já musím pro hasičák, ten vím, kde je. A já se musím jít zapálit, takže mi tam nej benzín a oheň jde ještou. Jo. Benzín, jo, oheň nevím, kde je. Je tak jako svíčky. Svíčku, hm. Vydej na zem a já se zapálím. Svíčka. A je to, je to tady v garáži. Garáže svíčka? Teď se mi tam dal. A nebo vydej aj na zem benzín, jak to dlouho netrvá, než tam vyskáču. Ten už tam byl. Ja? Ale na zem. Jo? Jo. Jde co přemýšlím, jak se dělá, aby to dítě... Jo, už vím. Co na to přišla. Tak. Harry, kde jsem? Nevím. Tady ne. V troubě nejseš. Ve vaně. Já to zapálit rychle! Kde je benzín? Kde je benzín? Taky jste hasičák, máš ho? Jo. Hasi? Jo. Zimu si jo? Jo. To fakt jde? Já jsem ještě jenom otrávila, takže to neřeš. Tak? Je, ty jsi mě vylečil. Jo, a dvakrát. Jablíčkem.
Tak. Tak, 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 tady. Já jdu vařit maso. Jo, já to zvládnu. Nebo víš co, já jdu koupit salát nějaký. Tak, teď jedu najít. Já tam někdy vyskoučím. Já tady nejsem. Já nejsem v garáži, jo? Nejseš v garáži. Ne, nejsem. Tak. A konečně zámek. Zdáme plyn. To povolíme. A jdem! OK. Tak jo, asi poslední. Ne. Jo. Máme dost času. Tak poslední tři, dobře? Jo. Ale já chci být dvakrát dítě. Takže čtyři. Pět, ať to ať vychází každý na každýho. No tak jo, tak pět. Dáme pět. A já tě jdu chytit. Mě nechytíš. Ahoj. Mě nechytíš. Jak na westernu. Prav. Ještě jsem nikde nenašla, jak stisím střídíš ty kuličky. No, to je to bylo někdy ve skříni a někdy to bylo nahoře v dětském pokoji. No, to je kdykoliv. Ty se topíš? Ještě ne. Jestli chceš, tak na schodech budeš mít něco na oprávění, jo? No, tak to nebude potřeba. Ne. No to říkám! Airy meč. Tak. Ale zatím jsem nejlepší táta tady. Já nejlepší dítě. No to ne, protože já jsem nejlepší, protože jsem vždycky umřel, ty jednou ne? Jo, jednou, ale to bylo jenom jednou. No je, ale jako táta jednou úspěšný a to jsem byl taky já, takže... To chci. Pánvička, dáme si pánvičku. Říkám pánvičku. Na to máš dětský pokoj zámek. Au, sakra. Dětským pokoj máš zámek a udělej jídlo. Já tady dávám něco, co vypadá jako... Chtěl jsem dát něco, jako co vypadá jako kuře. Ale... Já mám ráda kuře nebo krutu. Nic jiného mi nedělej. Kuře nebo krutu, nic jiného. Bohužel máme jenom stejky. A stejky se taky. A dneska jsem měl hnusnou krutu v jídelně. A to si nedělám srandu. Byla ničím hnusným plněná. Musím tohle z toho rychle schovat, tak ať se k tomuto děcko nedostane. Tak. Hotovo jídlo, uděláno a máš ho tady na zemi. Já jsem v dětském pokoji nahoře. Vážně? Mhm. Nevěřím ti. Ty mě vidíš? Ne. Ale vidím babyky. Teď budu přemýšlet, jako stranou rychle vypadnout. Tady je zámeček, ten použijeme. Co to? To byla vidlička. Jo, tam mi došlo. Tam na zemi bylo maso a taky střepy. To je jedno. Já jsem měla chuť na vidličku a na nevím co. Vidličku si dáváš k jídlu, jo? Jo. To jí každý. A i kovy. Ne, kovy jí vlastně lžičky. No, ten jí jed. Ten jí všechno. Ten jí jají ty. Hele, dítě. Já ti to zapadám normálně. Já nebudeš si s tím hrát, to není hračka pro děti. Vážně? To je klavír pro dospělé. Vážně? Jo. To mi pro děti. Ježíš, kam zdrhl? On je na schodech? Ne. Našla jsem to, co jsem chtěla. Macha na mě. No, to je dobrý, ale... Já taky jdu po tom, co chci. Kde seš? Prosím. Ti to neřeknu. Já si jdu umřít. Já si vím, kde seš. Kam jsi mi zdrhl. Otevři se.
Jsou dvě místa. Teď nevím, kde bys mohl být. Jenom dvě. Nevíc. Je. Já chci na ně použít takovou věcičku. Říkám to. Mám někam zdrh. Řekni, kde seš? Tam, kde dítě. Mě nenajdeš. Dítě! Ale slyším, že klikáš, takže někde seš. Jo, někde jsem. Ale neřeknu, kde. Protože zlobíš. Tak tě tvůj táta nechce. Tvůj táta radši skočí. Asi možná už... Já bych mohla zamknout troubu. Můžeš, mě netrápí. Že tady není? Tady by mohl být. Síčák. To je. Já se... To možná už vím i. Kde? Jo! Kde? Sakra. Ví o tom. Já jsem si normálně nevšimla. Počkat. Jo, toto je dobrá věcička. Co zas? Co zas bereš? Kde je? A za dřív umřu, než... Já jsem na to chtěla použít super luxusní věc. Teď jsem Alzák. Takhle, kdy tohle video uvidíte? V úterý. No tak to vám přijede nová pohovka. Ona umí, ona má kolečka, takže sama přijede. To je dobrý. Čekaj, tak kladivo dáme někam kam... Tam někdo nám ji doveze, no. Oh, dobrý. To je v pohodě. Tady jsou lajky, to nic. Asi vím, kam se můžu schovat, že? Je ti jedno, kam se schovám? No, když, dokud neumíráš, tak jo. No, právě, že já už umírám. Trošku. No, tak. Sakra, já jsem se bugla. Tak. Jo, tady je zámeček, ten se bude hodit. Tady jsou prášky, ty se budou taky hodit, ale si vezmeš potom. Tady nic. Ještě, že netočím, jak tady failím. To je šikovná věcička. No, škoda, že táta nemůže projít ventilací. Ne, nemůže. No, říkám škoda, že nemůže. No, nemůže, no. Byl fajn. Tak si myslím, že tě vidím. Jenom to, no, možná mě můžeš vidět, ale jenom mě zajímalo, jak se střílí z té pistole. Jo, tak už vím, kde seš. Jsi někde tady. Jo, tady seš a ty umíráš, tak to ne. Já neumírám. Vidím zelenou. Svíčku nechci, chci vzít tady ovoce. Já už vím, jak se střílí. Teď už bude umírat. Já už jsem pár půjde. Ne, tady je ta zbraň víckrát, sakra. Co? Jak se to jí? Normálně neumírám. Já to spítávám do té zbraně. Kde může tak jako být? Na vrchu někde, že jo? Ano. Co to? Nevidím, já jsem to neviděla. Okay. Tady? Tady nic. Nic. Okay. A já to chci položit. Jestli tady, tak tady. Tady taky nic. Škoda. Kde jsi? Já nevím, jak se to pokládá totiž. Takže asi pojedu. Pryč. Hele, tady je druhý pomeranč už. Jo, tady jsou ty kuličky. Aha. Sakra, kterou jsou mají. Bude si vybit tu pistole, já se jí nemůžu zbavit. Kde seš? Vidím kuličky, ale nevím, nevidím tebe.
tady. Já mi to pistol. Já nechci. Nemůžeš zalízat pod auto. Já nejsem pod autem. Čekej. Já chci v autě. Už mi to vzal? Ne. Já jsem za dvěma sedačkách konečně. Ale ty nevím, jak jsem vám dostal zase dopředu. Čekej. Jsem šikovný dítě. Ha. Jo, on mi to vzal, yes, yes. Já jsem chtěl vzít tebe. Jo, mám tě. Ne, tati, ne. Tak. To schválně budu klikat. Kde je to ovoce, co tu bylo? A už není. Tady kletí. Tady. Jo. Juhu! To je ještě. A to bude poslední. Co? Teďka už je to fakt poslední. To už je pátý. Já si myslím, že to je čtvrtý. Nejma, brácho odešel, tak můžeš ještě. Ne, to už by pak to video bylo moc dlouhý. Prosím tě, můžem ještě hrát mimo video, ale... OK, tak to je docela blbý. To se musíme na nějaký den dohodnout. Poslední hra, jo. Teďka, no. No, jak se tam to říkal, Lukášu. Kdybyste někdo nevěděl, tak to je... můj bratr točí Daka dál kváštím, tak se tam tak můžete podívat. Už netočí. Už ne, už tam to by to. Nevím, už to vzdal. Už ho nikdo neodebírá, nebo skoro nikdo. Odebírá, pořád přibývaj. Jak to, že... Dáme ještě jednu, já chci být dítě. Jsem normálně furt. Dáme si mimo záznam potom třeba. A to třeba, ale... Baby, kde seš? A už vím, kde je. Já ti totiž slyším přes... Skype. Jasně, to je možný, ale... Ježišmarja! Já bych to dám. Pozdě! Ještě, dělej! Ještě! Tak jo, naposledy, opravdu. Opravdu naposledy. Jo, už jak ty vidíte. Chtít můžeš. Jo, já jsem dítě. Tak já tady mezi tím si udělám... Tak dolů. Tak teď se někam chci dostat a jak se mi to nejde. OK, musím, tak je furt nahoře, to je dobrý. Tady ale nic není kotrávení nahoře. Jo, teda. Nahoře toho, no je něco, jo, ale... Jako ale v pokoji. Moc toho není. Hleda, že by se otrávila něčím, co nevím, co je. Okej, tady je lampa, to nic. Co, ty jsi už mě viděl? Jasně. Tak kde jsem? Nahoře u sebe v pokoji, a teď už asi ne, ale předtím jo. Ne, já tam furt jsem. Ale fakt. Já něco hledám, něco důležitýho a nemůžu to najít. Já se snažím projít něco důležitýho, nejde mi to. Jo, toto jsem hledal. Toto dám pryč. Ne, tady... jo, nechci skočit. Ne, já jsem zase spadla. Čekaj, tady si vezmeme. Ne, tady ven nechci. Ale já ti fakt nekecám, já jsem u sebe ještě v pokoji. Jo, yes. To taky nechci, chci. Jo, tak, nůž. Už druhej nůž jsem zabavil, dobrý. To je jedno. Já jsem něco našla. Něco dost nebezpečného, aspoň pro tebe. Neseš. Schovaná. Takhle, tady, teď. Pojď se podívat z okna do obýváku. Pojď do obýváku. Ahoj. Ahoj. Tak střílej. Čekaj, jestli to umím ještě, jo. Já jsem se hezky zabagoval. Já vím, proč jsem tě teď zla. Rychle. Za kauč. Dobrý, už je to v pohodě. Sakra. Zas může najít. Sakra, jsem to řekla. Je, to je dobrá věc, co jsem teď našla. Ani nevíš co? Vím, co to je. Co? Kde seš? Nikam jsem utek. Já tě chci vidět. Já tě chci vidět, tati. Jak jsi odklivej. Jo, jde to vzít.
Vidíš? Vidíš? Co? Já jsem to pustila. Na tebe nemůžu? Proč ne? Vidíš? Laser. Vidíš něco? No, vidíš. Vidím pořád dobře. Já už nemám na to žít s tebou. Já už na to nemám. Ach jo. Pačky, já jsem si něco zapomněla. To jsem teď zavřela. Jo, přesně teď zavřela. Počkej, já si tady vezmu zas ovocíčko a... Kašli na ovoce. To si je nestihneš. Sakra. OK, tak tohle to by bylo od nás dvou všechno, doufám, že se vám video líbilo. Pokud byste chtěli další video s Terkou a Terka by samozřejmě chtěla, tak rozhodně mi to napište. No a budu se s vámi těšit zase u dalšího videa. Takže se mějte a ahoj. Čau.